Servus a vítejte. První boss je dole, co nás čeká dál. Jo, další nakopání do prdele, ale nejdřív je potřeba vylevlit našeho hrdinu, protože 4000 nechci prosrat. Díky. Blablabla. Takže. Leave? No. Takže. Very well. Let the echoes become your strength. Let me stand close. Now shut your eyes. Dobrá, když zavřu oči, tak uvidím úplný hovno. Takže. Hele, defense 4. Já bych to dal možná hodně. Ale zkusíme zatím jenom takhle. Endurance. Sílu. A tak. Hej, to mi zvedne útok jenom. Počkat. Hej, co děláš ty vole, když jsem se udělal? Jo, aha. No, to je jedno. Počkat, takže já bych to měl. Aha, no, nevadí. 98. No, dáme si teda tady. Tohle dáme na život. Skill. Co mi to... Moment, ne, hele, já to dělám úplně jinak. Takže. Život. To jde do obrany a do životu, jasný. Nebo endurance. Stm. Nevím, co je stm, ale jde to i do obrany. A resistance nejspíš. To bych možná mohl. I když endurance nebude to do tý, nebude to ta výdrž. Síla, to by šlo. Skill, to by taky šlo. Tohle nevím, blood. Že by to asi možná zvedne víc, ale to nevadí. Arcane, a to taky nevím. Takže určitě dáme 3 do života, hele, tady jednu a do síly jednu. Asi jo. Aha. Jo, zkusíme to. Zkusíme to. Díky. Počkat. Save. Dáme to tady, vole. Tak. Teď bych měl mít level 13. Super, teď by se to mohlo počítat líp. Takže. Farewell, good may you f- Díky. Tak, jdeme pryč. No tak, ale tě to hejzlu. Tak, Great Bridge. Ty ve 4, jenom ty. Jenom 4 injekce. To je hodně blbý. Jako kdyby mluvil... Počkat, zkusíme si tady nabrat nějaký bodíky. Ne! On tam bude hned ten pošuk, ty vole velký, s těma vránama. Ranní pošuk. OK. Hovno, jo, aha, já tady mám ještě vrány, do prčic. Blbá vráno. Blbá vráno. Co si děláš, prdel, ne? Kolik tam bylo těch bodíků? Kolik potřebuji bodíků na další? Já stejně budu, jdu přes ten most a zkusím se podívat v těch do té brány. Co tam je za tou branou? No, uvidíme. Uvidíme. Ale počkat, já když to dám takhle. Počkat, Hunter's Dream, yes. Možná jsem se mohl podívat na jednu věc. Jo, zapomněl jsem, ale... Blablabla. Potřebuji 1249 na všechny levely teda stejně. OK. Takže na 12... Ty vole, já nemám toho, vole, do prdele, vole, podělený!
Farewell, may you find your worth in the waking world. Díky. Takže úplný hovno. No tak, ale je to háje. Takže zkusíme Great Bridge. OK, no tak mám jenom za prvý pět těch. Pět injekcí, což je blbý. Je to lepší než čtyři, který jsem měl před chviličkou, ale pokračujeme. Pokračujeme tudy. The Gates. Watership. Hej, takže co mám dělat, vole? Zvláštní. Musím jít úplně na druhou stranu nejspíš. Co je to tady? Aha. A k čemu mi to je? Mohl bych si vylepšit to, vole. Mohl bych si vylepšit... Bo mohl bych se vylepšit, tak. Ale já teda musím... Tak to je pěkně blbý, ty vole. Neděláte si srandu, blbý vrány! Blbý vrány! Jsi na tom trolíku. Já nechci to. No tak, ale už umřej. Blbečku, vyjebanej. Děkuju. Blbý vrány. Hej. Hej, tak jsi normální. Hej, teď ty vrány mi nedělali problém, ty vole. A mám tři, ty vole. Super, vole, skvělý. Když jich je milion, asi je to průser. 2000, počkej, 1249. Předpokládám, i když jako předpokládat se moc nedá, ale... Hej, blbečku! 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 Pojď sem, blbečku! Kreténe! Ty jsi debil. Kreténe! No vidíš. Vy jste debilové. Jo, dobrý. No prčic! Super, vezmu ještě toho druhýho, sice budu mít úplný hovno na to, na život. Jak to, že mlátím takhle málo? No, ale tak sejmeš ho, ty blbečku. Jupí, tři hned, super. Tak počkat, teď si myslím, že už bych se mohl vrátit zpátky, jenže ty, když se vrátím zpátky, zkusíme jít teda na druhou stranu, jenže tady je úplný hovno, vole. Tak já nevím, kudy mám jít, ty vole. Když tam jsem taky bloudil tady ve spod, nebo tady dole, vole. Tam odsud jsem přišel. Za kravinu, ty vole. No nic, ale jdem si vylepšit ještě trošku života. Respektive jdeme zpátky. Haleme se! Já bych tady zapomněl tři injekce. Tak to jsem pěkný blbec. Akorát, že... No, tak ty vole, nevím, jako další boss, ty vole, to bude tak za 400 hodin. Protože... Tady mám taky něco, ty vole. Quicksilver bullet. To jsem si asi brát nemusel. No, nevadí. Ale tady to... Počkat. The Gates. Cathedral Ward. Je pevně zavřená. Já myslím, že to, ty vole, prorazí ten blbec, vole. No nic, jdem si teda vylevlit. Další dva levlíky si vzít. Nevím, jestli život, nebo
co, ale myslím si, že v tuhle chvíli jako sílu a život. Welcome aboard very well. Blablabla. Tak. Takže počkat, 2,5. Hele, do života a endurance zkusíme. Jo, zkusíme endurance. Sílu. Jak to, že mám dvě... To je jedno, konfirm. Tak, koupneme se ještě kolik potřebu. 1368. OK, 1368. Very well. Ale do pr... Maria, vole. Aha, tak. Leave. Nebo save. Uložíme to. Uložíme to do první. Tak, back. Farewell, good. May you find... Jo, jasný, díky. Tak, jdem teda na ten most. Já nevím, jestli jako, nebo takhle, ten most jako je poslední, co jsem našel. Takže bych teoreticky mohl... Teoreticky bych mohl... Nebo teoreticky by tohle to mělo být místo, ze kterého bych se měl dostat dál, jenže tady je problém s těma vymrdanýma vránama. Ty říkám, nedělali mi problém doteď, vole. No, tak jako tohle je třetí epizoda, že jo, takže... No tak ale ty vole, dělej něco! Ej, ty jsi dement, vole! Dobrý, tak jsem umřel, vole. Dej to uložit z 15. Já jsem to měl uložit tam. Nevadí. Ne, počkat, to je jedno, vole, vlastně. Jo. Takže jdeme si... Co tam jsou ty oči, vole? A proč... Proč mi to teďko nejde, ty vole, na tyhle ty vrány vyjebaný? No nic, ale projdem. Projdem teda dál. Nebo zkusím se podívat dál. A zkusím najít něco novýho. Akorát, že... Do prdele. Do prdele. Já se posadu. Já jsem nechtěl zpátky, já jsem se jenom... Ach, jo. No nic, blestám. A jdem na to. Kdybych zkusil... Jako mohlo by to vyjít, vole. Na jeden levlík. Ty kreténe! Ty vole, já nechci tu vránu vyjebanou do prd... Hej, to je tak na hovno, vole. Hej, ten Trolík... Blbej trolíku! Tak. OK, dostal jsem všechny, jenže 13. Kolik jich tam je, ty vole? Prdele, blbý vrány, vole. Já nestihnu! Já nestihnu vůbec nic, ty vole. Já se pobleju. Já se fakt pobleju, ty vole, to není... Jak mám vědět, jestli je mrtvá, nebo není mrtvá, vole, vymrdaná vrána, ty vole. Ach jo, ale zkusíme získat z ní ty bodíky. A když tak bych se na to vysral, no. OK. No, nevím. Zkusíme, jako ta vrána nemá tolik života, akorát já nevím, proč mi to, ona mě totiž zastaví nějakým způsobem a já nemůžu nic udělat, vole. Tak, ale blbý vrány, vole. Já bych si možná mohl dát tu bouchačku, vole, už jsem teďko si zvyknul. Já se posadu, já jsem nechtěl zpátky, já jsem chtěl jenom uhnout, ty vole. Ježíš Maria, vole. No, tak jeden, vole, tady budu, ty vole, tisíckrát, vole, procházet tam a zpátky, jak debil, vole. Protože, vole, to je...
Nevadí. Tak, vypadni, vypadni, vypadni. OK. Jak jsem na tom? Ten trolík za mnou jde? Tak seš debil nebo kretén, vole? Tak. Díky. Počkat, počkat, tady teda... Je hovno. Moment. Počkat, počkat, cože, jaký interakt, vole? Ne, odsud jsem přišel, ne? Jo, počkat, vole, tady je ten pičus na tom posraném vozejčku, který mě sejmul z mrt, vole. Do prdele. Do prdele. Ty kreténe! Uf, moment, já to udělám takhle, ty vole, počkat, co? I když já bych mohl vzít torčku. Jsi zvykl. Za prvý tady uvidím. Jasně, ty vole. Kde seš, ty blbečku vyjebanej? Kde seš, ty blbečku vyjebanej? Víš co, seru na tebe. Sajraj to. Tak jo, no. Hele, tady máme něco? When done begin Počkat, počkat, blocking the great bridge was as old burned the ground at moonlight night. Cože? Schoří... Co? Když lov začal, Healing Church, to je nějaký ten kostel, nebo Healing Church, no ten no, nás opustil, zablokoval velký ten Great Bridge do katedrály, jako Alterman schořel to the ground, Dead Moonliner. Co to znamená? Respektive, co z toho vyplývá pro mě. Úplný hovno, vole. Počkej, tady by měly být, tamhle byly ještě ty dveře. OK. Dupr! To je dement. To je dement. Já tě sejmu. Já tě zabiju, ty vole. Já se pobleju, vole. To je takovej ku... To prčic, vole. Ach jo. Vždyť jsem, kolik jsem měl tam života, ty vole? Vždyť jsem neměl tak... Já se pobleju, vole. Mě ty mi dal na jednu ránu, ty vole, píču zvěbanej. No nic, no. Tady to bude těžký, ty vole, já budu potřebovat na nahrávací, ty vole, nebo tady ty vole, lucerničky, vole, na každých 30 metrech, vole. Uhni, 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 říkám uhni! Já se pobleju, vole. Tak seš kukot, vole. No, tak jsem zemřel. Díky za informaci, kterou věděl celý svět dřív, než si to napsal, ty vole. No, tak možná ne celý svět, ale... To je fuk. Tak jdem na to. Takže, bodíky jsem ztratil, je to fuk, takže případně takhle popálit, no. Zkusíme, jestli to bude. Hej, ale tohleto... Já totiž zkusím... Ne,
Nebo takhle, mohl bych to zkusit, ale... Je to prdele, tady, jdete. Jsou ty dveře. Tamhle jsou ty dveře. A nic, na to blbečku. Tak, uvidíme. Já potřebuji nejdřív toho jednoho, pak toho druhého. Ať to máme... Tam nemám dva najednou, protože jakmile jdou dva, tak jsem fajzlu. Ale hovno. Jdi do hajzlu, kreténe. Tak, sereš mě, vole. Něco zkusíme. Ježiš, ježiš. Hey, jak to, že... Hej, tak ty seš kokot. Jenom 54, ty vole, já potřebuju milion bodíků, ty vole, abych si mohl vylevlit o jeden... Do prdele! Jdi do hajzlu, kreténe. Hej, tady jdu zase někam dolů, vole. Ale... Tady seš, blbečku. Víš co, kreténe, seru na tebe. Ty vole, s buletkama jdi do hezlu. No nic, chtěl jsem si zahrát na film Peklo s Van Dammem. Teda v té scéně, kdy tam hořel na tom vozečku, tam Van Damm nebyl, ale... Ty vole, kam zasedu? Ježišma... Co jsem to provedl? Dupr! Tam jsem nechtěl, ale. Nebo jo, ale. Ale jdi do hajzlu. Jdi do hajzlu, říkám. To je tady ten pejsek. Sorry, kámo, jsi zavřený z nějakého důvodu. Tohle, nevím, jestli tady chci. Do prdele, to je kokot. Všechno zavřený, to prčit, všechno zavřený, ty vole. Já nevím, kde jsi tady někde byli. Tamhle vidím, že... A nebo tady. Já úplně nevím, kam přesně se dostávám, ty vole. Hele, pejsku! Co tady? Zas jdu někam jinam, ty vole. Ježíš Maria, vole. Zas na mě vlítne, ty vole, 300. To vypadá, že ne. Dopr... Do prdele. No tak. Jdi do hajzlu, kreténe. Jupi. Tak. Mohl bych to někde uložit. Bych potřeboval, ale... Hej, tohle je fakt jako... Co to? Nějaký stoky. Ty ve, kdybych tak věděl, co dělám, ty vole.
prdele, vole. To nebude ono. Počkej, tady můžu nějak zatočit kličkou. Nemůžu zatočit kličkou do prčic, vole. Tak, nezatočíme kličkou. To se mi nechce líbit, ty vole. To se mi nechce líbit. Co, počka, does not open from this, jdi do prdele, vole, už. Do prd... Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole. Ty jsi kretén, ty jsi takovej kretén. No vidíš, blbečku vyjebanej. No, co uděláš teď, kreténe? Počkat, on možná vyleze nějakým způsobem a zjistím, kudy vylez. Jdi do prdele! To je kretén. Do prčic! Díky, kreténe. Kde je ten druhý píčus? On utek. On ut... Hej, proč si utek? Nebude tam boss, že ne, vole? Protože si ho tak jsem v hajzlu. Já bych ale potřeboval... Moment... Ty vole, kam se tady zase... Já se poseru, vole. Já se fakt pos... Super. Já vůbec nevím, kam jdu. Potřeboval bych uložení. Hej, co je za... Zvláštní. Počkej, tak kam jsem? Hej, kde to s... Ty vole, já vůbec nevím. Hej, ale já jdu úplně... Mně se tam úplně nechce, ty vole. K čemu mi je... Umíš plavat? Dupr! Kde seš, ty vole, tady seš. Jdi do prdele, pejsku, vole. Fajsou, vole. Ty ve čemu jsou ty náboje, vole? Ach jo. Hej, mohl bych, ale... Já se poseru, vole. Já vůbec ne... Já to mám uložený naposled na tom mostě, ty vole. Já to mám uložený naposled na tom posraném mostě, vole. Hej, vole, já nevím, ty vole, tady je 350 miliard... Tam se mi úplně nechce. Ty vole. Co se s... Jo, aha. Jsem myslel, že se zase něco podělalo, vole. Jako obvykle. Hej, teď jsem... Do prdele! Prdele, vole. Hej, a kde jsi? Počkat, tady to je? Nějaký trolík, vole. Jo, prdele. Tam je nějaký trolík. Čtyři... Tak to seš píča, vole!
mi dá najednou ránu, vole, no tak to mě poser, vole. Kde se zase objevím, vole, na tom mostě, vole, já už nevím, kudy jsem tam prošel do píči, vole. Ty vole, tak to mě poser, no nic, já jdu teda asi hledat dál cestu. No, jako můžem to zkusit. Můžem to zkusit ještě jednou, ale já si myslím, že to asi nemá smysl. A jdeme do prdele. Protože tady fakt budu bloudit asi milion, nevím, paní. Tady fakt budu bloudit asi milion let. Protože vůbec nevím, kudy jsem šel, co jsem prošel, vole, jaký, vole, žebříky, vole, dolů, nahoru, vole, obešel jsem tamhle, ty ve milion baráků, vole. Víš to? Jo, jasný, to by taky. Tak, OK, a tady teda než půjdu, počkat, ne, to není? Moment. Beru. Já bych fakt mohl začít používat tu bouchačku. Protože tady mám tyhle takovejch... ...držubů. Takže zkusíme teda tady, ale já říkám, jako projdu... Tady jsem nahoru, nahoru jsem určitě nešel. Jo hele! Nevím sice k čemu tohle je, ale to zjistíme až možná někdy potom. Tak. OK, otevři to. A jdeme do prčic. No, ale jsem stejně fajzlu, protože prostě nenajdu cestu, nebo ne, nenajdu cestu, ale nevím. Nevím, jestli pejsku plno, vole. Děkuju. Tady nic. Tady taky nic, ale nechám tě bejt pejsku. A druhá. Nahoru, tady to je zaučený zase. Šel jsem, ne. Do prd, ti do hajzlu. Ty vole! Ještě kej, blbečku. Tady ještě kdá nekouše, ne snad, kurva. A on stejně kousnul. Jo, tady stejně je hovno. No, a teď by to chtělo... Hele, pejsku. Přesta... Tak. Tady teda nic není, vole. Takže já se potřebuji dostat... Nebo ne, potřebuji dostat, ale jako rád bych... Rád bych tady, ty vole, našel něco, kde bych si to mohl uložit, ty vole, a pak se na to vysrat, vole. Pokud mě to sejme, vole, tak na to seru, vole, nebo pokud mě něco sejme. Jenže tady je zase, ty vole... No. Jo, tady je ten posranej, vole, blbec, vole. Ty jsi kretén, normálně kretén, ty vole. Jdi do hajzlu, blbečku! Díky. Tak, to mi bude stačit. Možná si jednu dám. No, to je ale ono, vole. No tady nejdu ani... Ale hovno. Hele, ty kreténe, vyjebanej. Tak, super. A kudy jsem teda tady prošel? Jo, sice nevím, čemu to... Hej, můžeš... Jo, tady jsou ty debile, vole! Vole. Dobrá. No, tyve, prošel jsem tady, tyve, asi 80 těch, ty vole, lokací. No, ne, přeháním, tak možná 3 až 5. Jenže já zase nevím, kudy... Ne, nebo to je ono. Bude ono, ty vole. Že já si to potřebuji někde uložit, ty vole, jenže když já to teď uložím, tak ten trolík už nebude mít moje... Prdele. Tak, pejsku. Uklidíme to.
No, to je pořád ty vole, tam načítá, nahrává ty vole a já mám úplný hovno, vole. Ale já si tady umřu. Dup! Dobrý, dobrý, v klidu. Tam se mi úplně nechce, takže jdeme zase zpátky nahoru. Nebo, ne zpátky. Nebo, no, možná zpátky. Tak. Okidoki. A... já nevím, jestli totiž na těch dveřích, ty vole, tak počkat. No. Tady... do prdele, zase tady vrány, vole. Já nevím, jestli jsem šel. No, tak tady asi teda nic. Takže jsem musel jít na druhou stranu. Tak. Tady teda nic. A tady, ale co bych tady... Trolíku! Hajzle, zasranej. No, to říkám. Máš pěkný očička, blbečku. OK, končíš. Sráči! Srni, vole. Zmetku jeden. Super, a teď bych to potřeboval ale uložit. Do prčic, ty vole, já bych to potřeboval uložit a najít, vole. Jo, tady nic není, takže tady jsou jenom zase, že... Já se poseru, ty vole. Hej, může být něco, aspoň, ty vole, hej, potřebuju tam tu lucerničku. Ne bose, vole, ne žádný... A to je ten most, že jo? Bude to ten most, že... Ne, nebude to most. Do prdele! Hej, já nevím, ty vole. Já nevím, kde jsem, ty vole, kde jsem měl možnost toho uložit. Jo, počkej, to je tady to vlastně. Ne. Jo, tak to bylo někde tady dole. Jo, nebo ty vole, kdybych si to tak pamatoval, ty vole. Vlastně přišel odsud. Nebo ne. Ty vole, nevím, kde je ten most, vole. I když já jsem šel nahoru. Ale v tuhle chvíli je to jedno, protože já potřebuji najít akorát tu. Prdele, jděte do hajzlu, ne, tak to není ono. Jde do hajzlu, pejsku. Tak počkat, počkat, počkat. Já vím, že jsem šel nahoru, tam byl most, takže jdeme na most. Jdeme na most, nebo zkusím najít most. Já vím, že jsem šel, hele, tady tudy jsem asi nešel. Nebo jo. Možná bude ono. Ne. Tak to není ono. Pak jsem šel tudy? Nebo ne? A nebo to je na tu druhou stranu? Protože jsem jako šel dlouho rovně. Ne. Ne. Ty vole, tak to mě poser, vole. Já tady nenajdu, vole, žádnej... No nic, já jdu, hele, já jdu zpátky, vole, já zkusím to přes ten most, vole. Nebo najdu, uložím si to na tom mostě a pak budem hledat dál, vole. Nějaký cesty jsem otevřel, ale stejně, pořád nevím, vole, kam mám jít a co mám dělat. Takže jsem celkem v hajzlu, nebo respektive jsem úplně v hajzlu, protože tohle bude jako na milion let jenom kvůli tomu, že... Nevím, kde... Respektive nemám žádnou orientaci v tomhle světě. Takže moment. Nebo tady to je. Ty vás zas nevím. Já se poseru, vole. No nic, hele, já to asi... Počkat, počkat. Jo, to je ono.
To je ono. Tak, díky. Tak, jdem to uložit. Aspoň teda doufám. Je to hezdy, tak. Tak, díky. Počkej, počkej, počkej. Ale díl. To si beru. Molotov, super, ten se bude hodit. Sice nevím kdy a k čemu, ale... To bylo tady nahoře, ne? Já to uložím stejně v tom dreamu, vole, protože si... Jo, super, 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 super! Hunter's Dream, yes! A jdeme do prdele, protože já vůbec nevím, kde jsem, ty vole. Hele, zase bych to možná mohl... Nebo hele, odsuť můžu... V podstatě kamkoliv. Nebo kamkoliv. Ale 2600, ty vole, to mě bude srát hodně, vole. To mě bude srát hodně, vole, protože já tam potřebuji 2800, tam 2600, takže posraný dvě stovečky, ty vole. A tak. Endurance. No, bych možná dal skill, to mi nic. Zkusíme tu sílu asi. Nebo vitalitu. Dáme vitalitu. OK, díky. Exit. A... Save. A pro tuhle epizodu to bude stačit. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. Farewell, good hunter. May you find your worth in the waking world. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.